Čau, Já vím. jsem AC, toto je Aleš, jsme z týmu UP. Tímto videem bychom vám chtěli poděkovat za dosažení 500 lajků na naší fanpage. Přes 500. No, 520, to je jedno, no, prostě díky, hodně jste nám pomohli a připravili jsme vám takový menší bonus za to. Takovou soutěž. No, soutěž bude spočívat v tom, že prostě nám budete sdílet stránku a až vlastně dosáhneme 650 lajků na té stránce, tak tu soutěž vyhodnotíme a 5 z vás získá Tady ty luxusní sluchátka firmy značky Kik, jakože můžete si prohlédnout. Cena 30 korun. 29, to je jedno. 29. No prostě je to jenom tak ze srandy, jo, aby jsme prostě vám ukázali, že se s náma nebudete nudit a nedíváte se prostě u nás jenom na videa a abyste prostě aj mohli něco získat a tak. Určitě to není poslední soutěž, je to jenom prostě první soutěž, kterou taková začínáme, zkušební. taková zkušební. Budou soutěže o naše trička s podpisama, jo, a o různé věci a tak. Tohle prostě bylo jen tak ze srandy, protože nás to napadlo. Sluchátka, myslím, jsou celkem dobré, hrajou jako v pohodě. On vám je může tady ukázat, můžete si to i změnit, jsou tam 3 různé barvy. Šedé, modré a růžové. Tak tím jsem vám chtěl říct, teda soutěž bude probíhat do té doby, teda až tam bude těch 650 lajků. Vy to sdílejte, my tím uvidíme, že to sdílíte na té stránce a tím už jste automaticky slosování a všechno to bude natočeno, abyste viděli, že se nesou nějaké podvody nebo tak, že jsme se s někým domluvili a bude asi všechno, ne? Doručení poštou. Jo, určitě vám to doručíme, musíte se bavit, jo. Jako kdybyste byli někde blízko, třeba tady, kde my bydlíme, tak vám to doneseme. Jakože vrátím okolí Ostrava a tak. Jo, ale někde třeba do Prahy nebo tak, to vám tam pošlem, nemusíte se bát, všechno to budeme platit my, jo, v pohodě. Kdyby to přišlo za měsíc, tak se nedívte, protože jsme socky, jo. Nemáme poslední dobu na tělárny, ne, to byla sranda, samozřejmě. No, to bude asi všechno a nevím, chceš ještě k tomu něco říct? A když tak zabloudí holub, nebo tak znáte to, víte co? No, kdyby jsme to poslali po holubovi, to je taky možné. No, to by mělo být asi všechno a nevím, co ještě. Dělejte z radosti. Jo, video bude, odkaz na stránku bude tady nad tím videem a co děláš, já jsem řekl tady. Aha. Tak to prostě sdílejte, jo, bude tam nový celý status a tam to sdílejte, aby jsme viděli prostě, nám se tam ukáže, že jste to sdíleli, tak aby jsme viděli prostě, že vy zrovna jste to sdíleli a můžete to sdílet kolikrát chcete, můžete říct i kamošům, ať to sdílí, ale to už my asi neuvidíme, ale uvidíme hlavně to vaše sdílení, takže tam budete vy. Tak my vám děkujeme za těch 500 lajků A když tam můžete lajkovat stránky všechno. Jo, přesně tak a sledujte nás dál, nám to hodně pomůže a máme tam videa, všechno prostě. Jo, přesně tak, čau. Čau.